není tady šéf, tak nerozhodneme, to musí podepsat šéf, to nerozhodneme. Je málo kdy, který manažer si pod sebe bere lepší lidi, jak je on. Ahoj Zdeňku. Ahoj Filipe. Pobavíme se dneska o leadershipu. Mě by to samotného zajímalo a dokážeš mi teda říct, co je to leadership? Děkuji za otázku. Já si myslím, že všichni kolem z nás se setkáváme častěji s pojmem lídr a leadership. Myslím si, že spousta lidí, kteří tady tohle používají, moc nevědí, o co go, a jsem rád, že máme možnost to nějakým způsobem objasnit a proniknout do toho, co to vlastně jako leadership je. Já když vezmu vlastně, proč se bavíme o leadershipu, proč je leadership důležitý, a ono to všechno vychází z managementu, ze stylu řízení, z toho, jakým způsobem lidi, kteří vedou nějaké lidi nebo řídí nějaké lidi nebo mají na starosti nějaké lidi, tak můžeme mít takový ten jako starý přístup manažerský, kdy de facto ono je to popsáno v literatuře, že management je nějaký soubor jako úkolů, úkonů. Tomu se teď věnovat nebudeme, ale je tam ta změna v tom, že lídr je člověk, který lidi motivuje, který lidi stmeluje, který hledá cestu, jakým způsobem jít, směr, kam se vydat, stanovuje nějakou vizi, která vlastně za celou tím týmem nebo před tím týmem je. A za mě je to velmi důležité pro budoucnost, která nás čeká. Pro generace, které teď přichází do produktivního věku, pro to, jakým způsobem vlastně se vůbec jako po revoluci biznis v České republice tvářel. Jo? Když si vezmu, že takový ten jako tvrdý management, ten budující, možná ale bych řekl až trošku krizový, tak tady byl od prostě 90. let. Dochází k mezigeneračním výměnám, odchází nám starší zaměstnanci do důchodu, mladé generace nám přichází a z praxe víme, a setkáváme se s tím dnes a denně, že tady už to není jenom o autoritě a on to mít na vizitce ředitel, ale je to o tom vlastně budovat tým, budovat lidi, posouvat ty lidi, budovat důvěru, hledat smysl v tom, co děláme, vytvářet vizi a podmínky pro to, aby jsme se dostali tam, kam směřujeme v rámci tou firmou. A to je leadership. To je to, co by nás mělo provést s tím firemním procesem, s tím úspěchem, s daleko, nechci říct jako menší námahou než management, ale možná jako s vyšším elánem, s větším nadšením a s tím, že lidi, kolegové kolem nás ve firmě do té práce dávají daleko víc, než jenom vykonávání té práce. Jo, tak jestli to chápu jako správně, tak ten leadership by měl být hlavně o tom, aby se ty lidé ve firmě nějakým způsobem spojili a aby byli schopni zvládat třeba změny, které v dnešní době jsou a budou se dít čím dál tím víc. A taky dokáže leadership vlastně vytvořit i nějaké prostředí, ve kterém se lépe pracuje? Přesně tak. Přesně tak, je to i o těch změnách. Jo? Je to o tom, aby vlastně změna byla pro firmu úplně jako normální proces. Jo? Aby to vídáme v některých firmách, že změna je prostě zakázané slovo. Jakmile začneme něco měnit, tak to vypadá, že 2-3 lidi ve firmě skončí a dostanou výpověď, tak to mají nějak jako lidi zakotvené. Ale je to přesně o tom, jak říkáš, aby lídr uměl ty změny připravit, uměl jasně projít celým tím procesem té změny, a za mě změna je hotová tehdy, pokud se ukotví v tom každodenním procesu ve firmě. Super. A ty jsi zmiňoval vlastně management. Jo, je to nějaký tradiční styl řízení. A jaké jsou jeho limity? Proč vlastně se najednou teďka mluví o leadershipu jako změně? Jo.
Já možná, než řeknu limity, tak řeknu možná i výhody manažer, nebo ono má ten manažerský tvrdý styl řízení, jak já tomu říkám, má i jednu výhodu. A to je takzvané jako krizové řízení. Někdy je ve firmě potřeba na dobu určitou nastavit krizový styl řízení. Pokud dojde k nějaké neočekávané záležitosti nebo firma narazí na nějaké limity v rámci trhu a v rámci toho, co třeba ani nemusí být jako firmní vina, tak je zapotřebí tu firmu chvilinku překlopit do krizového řízení. Ale následně, jakmile pomocí toho krizového řízení se dostaneme z té slepé uličky, tak je zapotřebí velmi rychle přepnout do tady toho leadershipáckého stylu. A když se dostanu k těm nevýhodám toho managementu, tak opravdu, když si vezmeme manažer, úkoluje, nastavuje nějaké KPI, kontroluje, jakým způsobem tady tohle probíhá, spravuje harmonogram, de facto dělá kompletní agendu, často to vídáme ve firmách, takový ten jako ředitelský a manažerský mikromanagement. Já když to někdy vidím, že opravdu výrobní obchodní ředitel porovnává parametry vysokozvěžných vozíků a objednává paleťáky a pomaličku domlouvá schůzky servisáků pro výměnu linky a přitom má pod sebou 250-300 lidí ve firmě, tak je mi z toho neúplně dobře. A to je tady ta manažerská část toho řízení. Lídr motivuje lidi, usměrňuje jejich energii, spojuje to, aby prostě táhli stejným směrem, využívá potenciálu svého týmu k tomu, aby se posouvali na té trajektorii k tomu úspěchu rychlejc. A ještě bych možná řekl jednu věc, ono je to velmi dobře v některých firmách vidět, že málo kdy který manažer si pod sebe bere, nebo do svého týmu bere lepší lidi, jak je on. Už to není, ten leadership není o tom být nejlepší a nejchytřejší v místnosti, ale být opravdu nejlepší dirigent a umět perfektně ten tým propojit a vlastně navázat, já to přirovnávám většinou třeba k fotbalovému, hokejovému týmu, kdy máme hráče na hřišti, máme hráče na střídačce, ale máme i realizační tým, máme i, fyzioterapeuty, máme maséry, kteří dělají, máme kustota, kteří dělají tady ten tým tím týmem a posouvají to nahoru. Jo. Je to vlastně tak, jak o tom ty vykládáš, tak mě to dává hrozný smysl. Je to za mě asi i možná ta cesta, kterou by se měly firmy dál vydávat, protože přece jenom se asi podle mě líp pracuje, pokud ten člověk nad tebou ti dává trošičku větší volnost a víc tě motivuje k práci, než když tě sám kontroluje a říká ti přesně, co má dělat. Já osobně ze svého fotbalové historie, když jsem hrál fotbal, tak přesně pokud trenér mi dal tu volnost, abych se mohl nějak sám realizovat, tak jsem se i na ty tréninky, na ty zápasy těšil víc, než když mi přesně řekl, co mám dělat. Takže naprosto tomu rozumím a jestli ta varianta pro ten biznis je leadership, tak určitě by mě zajímalo potom i víc, jak se k tomu leadershipu jako takový manažer přiblížit. Takže to je teda ten novější přístup vedení, který se v dnešní době teda razí. Tak, přesně tak. Já ještě možná k tomu řeknu jednu věc. Já když navštívím nějakou firmu a dojedu někde na konzultaci a na návštěvu, tak velmi rychle dokážu rozeznat, jakým stylem řízení je ta firma vedena. A mnohdy to znám už na vrátnici, anebo ještě vůbec, pokud dojdu za managementem do kanceláře, tak potkám někoho na chodbě, potkám někdy paní uklízečku, minu se s kolegama z jiného oddělení. A velmi už na té atmosféře těch lidí je poznat vlastně, kdo je nad něma, jo? Protože vždycky ten ředitel, manažer, lídr, který
zodpovídá za to oddělení nebo za tu firmu, tak lidi pod ním jsou obrazem toho člověka, který je nad nima. Na druhou stranu musím říct, že styl leadershipu by měl řídit a vést lídr. A i to stát se lídrem si myslím, že vidím, že některé firmy mají a někteří lidi v těch firmách mají přirozené lídrovství. Jsou přirození lídři. Což je super, ale mnohdy se to nestává. A pokud tady tu dovednost nemám a chci si ji naučit, tak ji musím studovat, musím ji trénovat, musím to dělat vědomě, musím ty věci směřovat tak, abych byl dobrým lídrem a byl schopen ve firmě budovat leadership. Jo. Takže to je si myslím, že velmi důležité. Trénink, vědomě, zvědomovat si ty věci, procházet nějakou změnou sám u sebe, poznat trošičku sám sebe a následně jsem schopen tady tyhle věci implementovat ve firmě. Vlastně tady to, že se to člověk musí naučit, je to asi nějaká jako cesta, která netrvá jako hned, je to určitě jako běh na dlouhou trať. Co bych mohl implementovat asi hned teď, pokud bych byl právě v té manažerské roli? Tak určitě si myslím, že součástí každého manažera nebo lídra je komunikovat. Komunikovat se svým týmem, ať už s týmem, který je nad ním, takže s majiteli, anebo pod nimi, se svými zaměstnanci nebo podřízenými v tuto chvíli. Tak jak můžou právě tady tito lidé efektivně komunikovat? Já si myslím, že je velmi důležité naslouchat aktivně, komunikovat s lidma kolem sebe a nechat je vyjádřit se, mít trpělivost, někdy to není jako úplně jednoduché. A druhá věc je umět přijímat a dávat zpětnou vazbu. Jo, hodně pracujeme ve firmách s one-to-one rozhovorem, interpersonálním rozhovorem, vždycky nadřízený, podřízený a umět prostě sdílet informace, umět jednoduše zadávat, nechci říct jako úkoly, ale ten směr, smysl, to, co vlastně očekáváme. To je velmi, velmi důležité. Já vždycky jsem s tím trošku jako vzbudil poprask, když někde ve firmě jsem prohlásil, že si myslím, že je velmi důležité pro fungování firmy i to, kdo sedí na vrátnici a možná i to, jakým způsobem komunikuje uklízečka. Pokud dojde nějaká návštěva, tu uklízečku na chodbě potká, tak je velmi důležité, aby i tihle lidi věděli, co se v té firmě, samozřejmě nemyslím na procesní úrovni, ale na jejich úrovni, že když nám dojde návštěva, je velmi důležité pozdravit, prostě se jich zeptat, jakým způsobem se cítí, jestli někoho náhodou prostě hledají a pomoci jim, usmívat se, a to nejenom jako, aby se ten člověk usmíval z donucení, ale aby měl dobrý pocit v tom, že vykonává něco v té práci, co posouvá třeba tu firmu dál. Si představme, že do firmy nám dojede návštěva, s kterou budeme dělat biznis a dojeli se na nás podívat, jakým způsobem to děláme. A teď je překvapí někdo na vrátnici, kdo je prostě pomalinku prolustruje, je zaškňuřený, ani nepozdraví a úplně jako teď udělá ve firmě, nebo dělá takový ten start negativní hned ze startu. Obrovský problém. Obrovský problém, protože pak se nám bude horko těžko přesvědčovat toho člověka, že u nás funguje všechno suprově, že jsou lidi spokojení, že nějakým způsobem to posouváme tak, jak je. A to je už obraz, kdy i vrátný nebo paní vrátná na vrátnici dělá image firmě. A to je vlastně na tom, nebo díky leadershipu se vlastně tady toto dá zlepšit. Přesně tak. Je to běh na dlouhou trať. Není to ze dne na den. Já nejsem zastáncem toho, že, nebo ono to možná funguje u někoho, ale
že se lídrem můžeš stát třeba za 2, za 3 hodiny po zhlédnutí nějakého videa nebo přečtení nějakého článku. Ale věřím tomu, že to může v člověku zažehnout jiskru. Jo. A tak, aby se vydal směrem k leadershipu, k tomu, aby budoval leadershipovou náladu ve firmě, atmosféru. Věřím tomu, že to lze. Jo. A zmiňoval jsi teďka vlastně vrátné. Jo. Ty jsou, dejme tomu, v té organizační struktuře vlastně úplně dole. Když bych se měl ale přesunout v té organizační struktuře úplně nahoru, generální ředitelé, jak oni by měli být, nebo jak oni by se měli stát úspěšnými lídry, pokud už nejsou? Tady je to, většinou to funguje tak, že když navštívím nějakou firmu a bavíme se o tom, jakým způsobem to ve firmě funguje, jak se motivují lidi, jestli dané oddělení ví, co je v jejich prioritách třeba na daný kvartál, na daný rok, jak i neobchodní oddělení můžou prospět firmě, obchodu a tomu, co vlastně firmě vydělává peníze, tak z 90% se setkávám s tím, že mám tady manažery rozdělené na opravdu jako plus a minus, 2 kategorie. Lidi, kteří nikdy neslyšeli o leadershipu, mají to v sobě a vedou tu firmu tímto způsobem, odjedou na 3 týdny, na měsíc na dovolenou a nic se v té firmě nezmění. Ta firma jede normálně dál. A pak je ten protiklad, manažer, který sedí neustále ve firmě, pokud odjede na týden na dovolenou, tak 14 dnů prostě žehlí problémy a prostě dohání to, co neměl dohánit. Lidi se bojí rozhodnout. Není tady šéf, tak nerozhodneme. To musí podepsat šéf, to nerozhodneme. A opravdu vidím, jakým způsobem je to diametrálně rozdělené. A tady ty tvrdé manažery je potřeba dostat do nějakého, jako, nechci říct diskomfortu, ale do zvědomění si toho, že musí oni sami projít nějakou změnou. Mentální, myšlenkovou, musí se možná vzdělat v určitých věcech, tak aby pochopili tu druhou a za mě správnější stranu té cesty firmy, a to je pomocí leadershipu. A bez toho, aniž by oni chtěli, tak myslím si, že jako neexistuje nějaký Arabelin prsten nebo něco, co bychom dvakrát tleskli a prostě změnilo se. Neexistuje, jak je z toho jednoho břehu přenést na ten druhý břeh. A zase, pokud chci z tvrdého managementu začít budovat ve firmě leadership, je to běh na trošku delší tráť. Kdo musí začít, jsou ti lidi ve vedení. Top management, majitel, CEO, následně jako ředitelé pod ním, board managementu, třeba pod řediteli a postupně to penetrovat do celé firmy. Ale určitě tady toto je jako nejrychlejší a nejsprávnější cesta, i když ta cesta je dlouhá. Ale přitom, tak jak mi o tom povídáš, tak mi to dává hrozný smysl, protože přece jenom každý z nás by chtěl chodit do práce bez stresu, s tím, že má ty nejschopnější lidi, na které se může kdykoliv prostě obrátit, nemusí je pořád kontrolovat. A pokud bych měl být majitel nějaké firmy, tak představa toho, že vlastně začínám podnikat, tak jenom kvůli tomu, abych jednou vlastně nemusel pořád pracovat, ale měl nějaký rozjetý stroj, který běží beze mě. Ne, že se stanu najednou prostě vězněm v té dané firmě, kde musím být 24/7 a pokud já z toho vypadnu, tak se to celé zhroutí. A myslím si, že toto je přesně ten návod, který by asi teda všichni manažeři, majitelé měli si nastudovat, zjistit a pokud to teda už dávno jako nevyužívají, tak začít aplikovat. Pojmenoval jsi to správně, vězněm ve vlastní firmě, tak se a v dnešní době vídám a potkávám čím dál víc majitelů, kteří mají úplně stejný pocit, že řídí firmu, mají za sebou, pod sebou lidi
nelíbí se jim, že úplně jako lidi nechtějí dělat to, co oni mají v hlavě a oni chtějí. Mnohdy je tam už problém v tom, že majitel má něco v hlavě a myslí si, že lidi ví, co on si myslí. Komunikační problém. A to si myslím, že je zase, a dostáváme se k tomu, co jsme řešili předtím, prostě uvědomění si tady těchto věcí a zjednodušení si trošku té práce. S tím, že dokonce jak nebýt vězněm nebo vězněm ve vlastní firmě, máme i jeden náš vzdělávací seriál nebo program tady ohledně toho, jak se vymanit ze spár vězně ve své firmě. Takže určitě, já souhlasím, máš pravdu tady v tom. Já to ještě vezmu z jednoho úhlu pohledu, což si myslím, že je velmi důležité u lídra a v leadershipu, je hledat smysl v tom, co děláme. Sám si, Filipe, někdy se chytneš, když pracuješ a někdo tomu říká jako práce ve flow, že se vlastně zažereš do práce tak, že po 2 hodinách se podíváš na hodinky a myslíš si, že uteklo 5 minut, ale oni už utekly 2, 3, 4 hodiny. A zase protiklad k tomu je, když prostě pracují a za hodinu se podívám na hodinky a ono uteklo 5 minut. Jo? Takže to jsou takové jako 2 světy. A ty potřebuješ ten tým svůj dostat do flow. Aby je ta práce bavila, aby v práci viděli smysl, aby nesledovali čas, aby prostě někdy se možná i zapomněli v práci a byli prostě o hodinu, o dvě díl, ale aby tu práci dělali vědomně, aby hledali ty nejlepší řešení, které jsou. A ty nejlepší řešení jim, ať si sebelepší manažer, nezadáš. To je zapotřebí, aby se vypěstovalo v těch lidech, aby lidi věděli, že hledáme nejlepší řešení, které prostě je a které zvládneme udělat. Teď si představ situaci, že když budeš chodit do práce a já ti, a teď třeba můžeme vysnít si nějaký plat, dejme tomu 2násobný plat, průměrný plat v České republice. A berme klidně pražský, ten je zajímavější než průměrný český, ale berme průměrný pražský, 2násobný plat. Dobře. Dojdeš do práce. Na 8 hodin, aby se krásně nasnídal a bylo to všechno v pohodě. Na 8 hodin dojdeš do práce, sedneš si a budeš do 3 hodin sedět. Ano. A nebudeš nic dělat, budeš sedět. Máš si, otevřeš notebook a nebudeš se ani dotýkat, budeš se dívat na notebook a nebudeš nic dělat. Dojdeš další den, dostaneš první výplatu. Super, krásný peníz, práce, tepla, v pohodě, nemám jako relativně žádný stres. A teď mi řekni, jak to budeš vnímat za rok. Jak to budeš vnímat, možná za měsíc, možná za 2, možná za 3. Já ti garantuju, že za půl roku to bude pro tebe nejhorší práce na světě. Jo. A to je to, že proč tomu tak je? To je to, že nemáš smysl v té práci. A to je velmi, velmi důležité a mnohdy si myslím, že to je důležitější než finanční ohodnocení. A to nechci říct, že finanční ohodnocení není důležitý. No, takže... Myslím si, že to, co ty jsi tak nějak řekl, tak dává extrémní smysl, protože jsem to jednou v práci takto zažil. A myslím si, že taky trvalo možná týden, kdy jsem si vlastně uvědomil, do čeho jsem se to namočil a jestli bych si měl takto představit dalších třeba 10 let v takové firmě, co 10 let, možná už jenom ten měsíc další, který bych tam měl strávit, tak to byl jako velký boj a vlastně jsem začal přemýšlet, jak si můžu najít nějakou jako práci, abych se tam fakt jako zabavil. A pokud by nade mnou byl právě někdo, kdo tomu rozumí a chápe to a dokáže mě jakoby namotivovat, anebo právě i ten smysl a ten cíl mi jako nastavit, tak by bylo úplně jako neskutečné i tady v tom porovnání. Přesně tak. Takže jestli o tady tomto leadership, tak si mě určitě namotal a určitě to není naposledy, co se tě na tady toto téma ptám a rozebereme to do největší podrobností, abych já jednou, doufám v budoucnu, byl skvělý člověk v managementu a nejlépe se věnoval právě tomu leadershipu. Super, to mám radost. Já si totiž myslím, že
A vidím to na úřadech, u státních zaměstnanců, v nemocnici, ve školství, dokonce na vysoké škole, teď jsem to viděl, že opravdu je absence vůbec jako toho směru leadershipu, kdy do budoucna to bude obrovsky důležitá věc a důležité si zvědomění tady tohohle z toho. Jo, chybí to a je to škoda. A kolikrát opravdu vidím, že stačí velmi, velmi málo k tomu, aby celá ta organizace a firma fungovala líp, klidnějc. Majitelovi se líp dýchalo, mohl bez problému si odjet na 14 dní, na 3 týdny na dovolenou a firma fungovala úplně stejně, tak jak když je on v práci. Super. Super. Já mám úplně všechny otázky vyplýtvané. Asi bych to teda tím pádem zakončil. Já ti moc děkuju za dnešek a budu se těšit teda u dalšího povídání, kdy si povíme zase něco víc o leadershipu anebo možná něčem jiném, co se týká biznisu, B4B, Best for Business. Díky.